Dobrý den, ukažme si práci v aplikaci Mergado v části Pravidla. Pravidla slouží k hromadné úpravě skupiny položek, kterou jsme si vytvořili v části Produkty. Ukažme si vše na příkladu, budeme chtít z výstupního XML skrýt zboží, které má příliš nízkou cenu, protože jsme si spočítali, že za jejich inzerci zaplatíme více, než získáváme díky marži. Vytvořme tedy nové pravidlo. Pojmenujme si jej tak, aby se nám s ním v budoucnosti dobře pracovalo. Vyberme pohled, který jsme vytvořili v části produkty. A jako typ pravidla vyberme skrýt produkt. Uložíme. Zatím se změny neprojevily ve výstupních datech a vyhledávač zboží o nich ještě neví. Tak se stane, až pan Mergado svým automatickým časovacím mechanismem přegeneruje data tohoto exportu. Nicméně, abychom si mohli vše zkontrolovat, můžeme kliknout na tlačítko Aplikovat pravidla. A vše si v části Produkty prohlédnout. Vybereme skupinu, pro kterou jsme upravovali, a vidíte, že tyto položky jsou opatřeny symbolem červeného očička, který znamená, že z výstupního XML souboru budou skryté, neobjeví se tam. Druhý typ pravidel upravuje obsah vybraného elementu. Využijeme jej například k nastavení ceny za proklik, kdy budeme chtít upravovat obsah elementu max.cpc a do něj vložit hodnotu, kterou nabídneme právě za proklik. Opět pravidlo pojmenujeme, vybereme patřičný pohled, typ pravidla přepsat ponecháme a element vybereme max.cpc. Do něj budeme chtít vložit hodnotu například 1. Po aplikaci pravidel si budeme moci zkontrolovat, jak se hodnoty projevily na výstupu. A vidíte, že u položek, kterých se to týká, obsahuje element max.cpc nově hodnotu 1. Tímto způsobem můžeme upravovat většinu elementů a pro každé pravidlo se nám vypíše jeden záznam do tohoto přehledu. Je důležité si říct, že pan Mergado zpracovává tato pravidla postupně, a to směrem od shora dolů. Tedy v našem případě by nejprve zpracoval pravidlo nabídka 1 a potom by provedl přímou editaci produktu a následně skryl zboží s příliš nízkou cenou. Pokud bych chtěl toto pořadí změnit, mohu použít tyto šipky a posouvat pravidla směrem nahoru a dolů, tím měnit jejich provádění.